Dneska připravím vynikající kuskusové risotto. Ahoj, já jsem Kubíček a můžu jít na to, tedy myslím na vaření. Kuskus jste určitě už někdy jedli a jak to jenom slušně říct, je takový neslaný a nemastný. Většinou se bohužel podává k lososovi, což je nemoc šťavnatá ryba, to znamená dvě suché věci. Ale kuskus jde připravit i jinak, lépe a chutně. A ptáte-li se jak, tak to si řekneme teď. Jako první dáme vařit vývar. Pokud nemáte vývar, můžete použít i vývar z kosky. Samozřejmě můžete použít místo vývaru vodu, ale to ten kuskus bude takový mdlý. Za druhé opražíme vývar na rozpálené pánvi. Ta pánev může být rozpálená zhruba tak na 70% výkonu vařiče. A hnedka, jak kuskus malinko začne zlátnout, tak tam přilejte olej a kuskus ještě chviličku orestujte. Hnedka, jak je kuskus orestovaný, přidejte vývar, lehce zamíchejte a nechte vařit, dokud kuskus nezměkne, zhruba asi 7 až 8 minut. Dneska vařím vynikající kuskusové risotto. Na pánev naliju olivový olej a pánvičku nechám rozpálit. Pánvičku moc nerozpalujte, řekněme na 60% výkonu vařiče bude stačit. Zatím, co se kuskus vaří, tak si připravíme slaninu, kterou nakrájíme na čtverečky, řekněme asi tak centimetr krát centimetr velké. Slaniny na toto množství risotta dávám přibližně 100 gramů. Slaninu dám do rozpáleného oleje a začínám ji restovat. A opravdu opatrně ji restujte. Chceme jenom, aby nám malinko pustila tuk a zůstala vláčná. Nechceme z ní mít nějakou tvrdou podrážku. Slaninu nechám dále restovat a připravím si ostatní věci, která budu dávat do risotta. A to konkrétně jsou rajčata, kapáry, olivy a česnek. A všechno to nakrájím, teda až na ten česnek, který propasíruju. Tady asi není potřeba cokoliv komentovat, snad jenom, že ty kapáry nejsou povinné a do toho risotta je nemusíte dávat. A teďka je ta správná chvíle, abych uvedl, že dneska vařím 4 porce a příprava tohoto vynikajícího kuskusového risotta zabere přibližně půl hodinky. Všechno už to mám pokrájené a to je ta správná chvíle přidat do slaninky česnek, který jenom opravdu lehce zarestuju. To znamená přidám, zamíchám a dám tam ostatní věcičky.
Česnek musí zůstat hezky světlý, moc honaté pánvice netrapte, on by vám mohl taky zhořknout. Přidám sušená rajčata, olivy a kapáry, lehce to orestuju, ale jenom malinko, spíše aby se to zahřálo a obalilo v tom týpeku a v oleji. Výborně, kuskus se mi zrovna dovařil, takže ho sundám z plotinky a přidám ho do toho mého základu. Ještě bych měl uvést, že toto je kuskus z tmavé pšenice, ten mi prostě chutná více. Všechno to pořádně promíchám, hlavně aby se mi kuskus obalil ve výpeku a potom risotto už jenom ochutím. A k ochucení stačí jenom pepř a sůl podle chuti. No a aby kuskusové risotto bylo ještě takové vláčnější a jemnější, tak do něj vmíchám kousek másla, řekněme tak lžici až dvě. Přátelé, a to už jdeme do finále, máme uvaříno. A jaké kuskusové risotto vlastně je? Přesně jak jsem říkal na začátku, rozhodně není neslané, nemastné a rozhodně není rozblemcané. Prostě je to vynikající rychlovka, mě to chutná. Další výhodou kuskusového risotta je to, že ke kuskusovému risottu nepotřebujete přidávat žádnou zeleninu, žádnou kyselou okurku, prostě je dobré samo o sobě. Přátelé, já vám přeju dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření.